Posledně, dneska tady jsme u mého prvního vlogu o Silvestru, se kterým bude pomáhat náš dnešní host Manny. Čaule! Oh! Já tě viděl. No tak jo. Oh! Takže v dnešním vlogu bych vám chtěl říct něco o Silvestru a podobných věcech. Silvestr není jen doba, kde se slaví. Je to i mužské jméno, které v roce 1999 mělo přibližně 561 lidí v České republice. A samozřejmě Silvestr není jen obouchání petard, ohňostroje a tak dále. Je to o tom stejně jako Vánoce, aby jsme se všichni sešli, oslavili to, že nový rok a tak. Dál prostě. Pikachu, oni jsou tam. No tak. Dnešní vlog tam to je první, tak já bych ho udělal asi nějak krátkej. No. Protože tady to ještě bylo tady otravuje. No. Musíme tě učit na trvánku. No tak. Rozhodně to teda není o tom házení petard a tak, jo. Já jenom takhle obejdu. Naposledy vám říkám, rozhodně to není o nějakým blbým, úplně pitomým házením petard, který dělá každý, jo? To rozhodně ne. Ahoj, babi! Jejda! No tak, než se někdo přijde, tak já to radši ukončím. Takže, čau! Čau.